Nazdar. Tak jsem zase na svazové vodě, jako v minulém videu. Mám to nastražený úplně stejně jako tenkrát prostě na ty krásný čihátka starý. A budeme zkusit zase udělat nějakou rybu. Tady jsem si dovolil dát záznam z předchozího videa, protože ať jsem na to myslel, jak jsem na to myslel, tak jsem na to prostě zapomněl, abych vám to natočil, na co jsem chytal. Chytal jsem zase krmítko, pod to nějaká 8 háček a tady v tom kebličku mám směs šrotů toho Megamixu univerzálního a mám tam ještě příměs toho šrotu z těch krmných pelet od Polických růřáků. Z toho mám dělanou tu krmítkovku. Na háčku jsem měl zase klasika, na jednom pro tu červy a na druhém tyhle ty rousnice, který jsem si nachytal zase večer, když byla rosa. Hele, kdo se sem blíží. Zdá se, že tu dnes nebudu sám. Nazdá, Smejky. Nazdá. Tak hele, jo, přijel za mnou Smejky. Koukej na to, jaký má hezký pruty, jo. Smejky, co to je? To je od Vietnamců? No, vyrábí to Vietnamci, no. Vietnamci to vyrábí. Daiwa, jo, to je. 3 metrová, jo. 3 litrová. 3 librová, jo. Takovým korku, jo, jako. Korek musí být. Korek musí být, jasný, jo. A navijáky máš jaký? Navijáky. Máš delfiny, jo. Delfin. Jaký ti tu poptat, tak si na tohle řeknu. Magic, jo. Magic. Jo, Magic, jo, 5000, jo. Aha. No dobrý, no, tak uvidíme, jestli na to něco vytáhneš, no. Ladíš to, jo? Hodím to. Obratlíky, jo? Já mám, viď. No, koukám, ale mám ty rychle. Máš nůžky, jo? Jasný. Sekšnu, jo? Sekšnu. Na pajdu, jo? Zapadá. Aha. Lepší než za 2 kg. Jo? Jasný. No, dobrý, jo. Budget. Jak bys chtěl, tak tady obratlíky jsou. Berlínek pěkný. Berlínek pěkný, mám pijavici a zvední plouty. No. Pěkný, jo? První záběr dneska. Tak pustíme. Tak já už mám naloženo. Pro dnešek jelo u konce a někdy to prostě tak bývá, že je to rybaření o jedné malé rybě a já jsem rád za ní, že se povedla a uvidíme se zase příště u dalšího videa se mnou tady na kanále u Mirdy. Čau.